Takže ahoj, já jsem Lepesodory a vítám vás u mého dalšího videa. Jak už možná někteří víte, a nebo někteří ani nevíte, jsem velká vášnivá čtenářka. No a dneska jsem se rozhodla pro vás natočit takový speciální knižní tek, takže myslím, že můžeme jít na to. Takže první otázka zní: máš doma určené místo pro čtení? Tak já osobně asi úplně nejraději čtu v posteli a nebo potom u nás venku na zahradě. Záložka nebo náhodný kus papíru? Tak já si záložky spíš vytvářím sama, takže spíš ty záložky. Můžeš přestat číst kdekoliv, nebo musíš dočíst... Znova. Můžeš přestat číst kdekoliv chceš, nebo musíš dojít ke konci kapitoly, na konec strany a podobně? Tak když chci přestat číst, tak většinou musím dokončit stránku, anebo aspoň dočíst nějaký odstavec, který si budu jak kdyby lehce pamatovat, že jsem tam skončila a takhle. Jíš nebo piješ během čtení? Jo, někdy se napiju něčeho, ale že bych to jako dělala pravidelně, tak to se říct nedá. Můžeš číst při poslouchání hudby nebo dívání se na televizi? Tak televizi jsem ještě neskoušela, ale při poslouchání hudby určitě. Já většinou poslouchám hudbu, když spím. Když čtu, tak většinou poslouchám hudbu a jako nějak zvlášť mi to nevadí. Jedna kniha nebo všechny najednou? Tak já osobně preferuju určitě jednu knihu, protože jo, někdy čtu i více najednou těch knížek, ale potom se mi třeba ty děje začnou plést. A když čtu jednu knížku a něco tam čtu, třeba že Bella běžela na pomoc Zachovi a když jak kdyby třeba dočtu kapitolu, tak se potom divím, jak je možný, že ta Bella běžela na pomoc Zachovi, když hlavními hrdinami knížky mají být třeba Ellie a Daisy, a potom si uvědomím, že to bylo v druhé knížce. Jako to byl jenom takový ilustrační příklad, takhle se to většinou nestává, ale ty děje se mi docela pletou. Čtení nahlas nebo potichu ve své hlavě? Tak většinou ve své hlavě, ale třeba když mám číst ve škole, tak zjistím, že prostě vůbec se neumím číst nahlas. Takže čas od času si řeknu, že bych prostě mohla zkusit číst nahlas a někdy prostě tak čtu. Čteš dopředu nebo přeskakuješ stránky? Určitě a 100% ne, protože si chci nechat to překvapení nakonec a takhle. Píšeš do knih? Ne, tak to určitě ne. Je to i z toho důvodu, že já většinou si knížky půjčuju v knihovně a nechci potom za ně platit, ale i když jsou to moje knížky, tak do nich moc nepíšu. No, nepíšu do nich vůbec takhle. Jakou knížku máš rozečtenou? Jakou knihu se chystáš číst? Tak, rozečtenou mám Šepotání od A.G. Howard. Je to úplně super knížka, určitě 100% doporučuju, i když je to jako taková bychle, no tak nevadí. No a určitě se chystám číst vlastně i zbylé 2 díly, tedy Zrcadlení, no vlastně druhý díl je Divotání a potom i Zrcadlení. A pokud se vlastně týká knížek, které kdyby nejsou z této ságy, tak to je určitě kniha Throne of Glass, pro ty, co neumí anglicky, anebo si to nedokážou přeložit. Je to Skleněný trůn
A myslím, že to je asi zatím všechno, co bych vám ještě v těch knížkách řekla. Jakože o tady těch. Zase se v tom ztrácím. Jak nacházíš nové knížky ke čtení? Tak buď to v knihovně hledám něco, a nebo potom třeba kámošky mi doporučujou, a nebo potom na Goodreads něco hledám a tak. Když jsi začala číst? Tak myslím, že jsem se to naučila v první třídě a knížky mě tak jako úplně hrozně chytly asi ve třetí. Jak často si kupuješ knihy? Tak jak už jsem říkala, já chodím do knihovny, takže ty knížky nějak extra nenakupuju, ale tak čas od času si nějakou tu knížku koupím, tak jednou do roka. Ne, to ne. Tak jednou do 5 měsíců, plus minus. Jak často se podíváš na poslední stránku knihy? Tak já se tam dívám pouze tehdy, když chci vědět, kolik tam má ta knížka stránek a počítám, za jak dlouho bych to tak mohla mít přečtený. Jinak se tam vůbec nedívám. Tak to by byl celý dnešní tag. A já taguji tedy Raven Channel, protože vím, že ty taky jsi knihomol jako já. Takže snad se vám to líbilo a zase u dalšího videa se budu těšit. Čau.